Tak já vás zdravím, Ostraváci. A vzhledem k tomu, že tady mám tatínka, který mu je 86 let a je to strašně činej, krásný, chytrej, báječný člověk, tak sem jezdím ráda. Dokonce si vybírám Ostravu jako přednostně. Ráda tady hraju, protože vždycky po představení jdeme s tatínkem, jedu za tatínkem a tam přespím u něj v Porubě a pak jdeme druhý den na oběd, pobudu s ním a myslím, že mu dávám ohromnou energii a doufám, že dávám energii i vám do hlediště, takže se zase někdy uvidíme. Mějte se krásně, choďte do divadla.